je čas na Asus. Mám tady strašně moc přísluška. Ukážu. Mám tady ROG Scope 2, ROG Strix Scope 2 96 ořez. Strašně se mi ta klávesnice líbí. Pak je tady Falchion, malá 60% ořezovka drátová. Pak je tady Chakram X, který mě neskutečně baví a na ten si ještě uděláme video. Protože to je jedna z mála myší, kterou jsem si nechal kvůli joysticku, který umí být analogový, který umí být digitální. Kvůli dalším čtyřem klávesám pod palcem a tady je to jinak klasika. Plus ještě si můžu natunit tady světýlko. A to tak, že ups, si ho komplet ups, můžu vyměnit. Můžu ho zaslepit, Můžu tam dát něco jiného, můžu si tam dokonce něco jiného vyrobit, takže lahop, srač. Absolutní paráda. A my se půjdeme podívat na jednu strašně zajímavou věc, a to je do mého PCíčka do nastavení Armory Crate. A na to samozřejmě potřebuju tuhle tu myšku. A Armory Crate. První, co se stalo, že jsem strašně dlouho čekal na milion aktualizací, to je jedna věc, kterou já na Armory Crate moc nemám rád strašně moc a strašně často aktualizuju. Což jako víceméně úplně ničemu nevadí, je to jenom otravný. Ale máme tady vypsané všechny zařízení. Falchion, Scope 2 a Chakram. Chakram já bych asi přenastavovat nechtěl, jediný, co vám chci ukázat. Mimo levýho tlačítka můžu přebindovat absolutně cokoliv. Posun nahoru, posun dolů, kliknutí kolečkem. Tahle ta myška nemá kolečkem doleva doprava, má prostě jenom kliknutí. Můžu si tady přenastavit absolutně cokoliv, včetně směrového ovladače, u kterého si nastavím, jestli bude digitální nebo analogový. Jaký je v tom rozdíl? Digitální a analogový. Víceméně rozdíl je v tom takový, že budu-li brát v potaz digitální, tak mi bude brát severozápad, jo jeho východ, když to vezmu orientaci kříže jako u kompasu, jakmile ho dám jako analogový, tak mě bude brát prostě vždycky tu jednu klávesu, kterou já dám nahoru, dolů, doleva, doprava, sever, jich, východ, západ. Aspoň mám pocit, že to takhle je, nechci kecat. Ale tohle to mám dobře nastavený, mám to parádně nastavený, jsem s tím spokojený. Můžu si nastavit, jaký DPI chci, jestli chci přichytávání, přichytávání je skvělá věc, pokud jde, že v PSK a chceš jít rovně po horizontu v AIMu, přichytávání na to, co to funguje výborně. Můžu si nastavit osvětlení, včetně potom Aura Creatoru. Já Aura Creator moc nemusím, ale v rámci Aura Creatoru si můžeš se synchronizovat celý podsvícení v rámci svého počítače, tak aby ti základní deska, rámky, chladiče, myška, klávesnice, grafická karta, všecko svítilo stejným způsobem a pokud dáš třeba prolivat duhu, tak to bude přesto přísluško takhle kompletně projíždět. Absolutní paráda, ale já mám počítač schovaný pod stolem, takže mě to netrápí. Kalibrace, vybereš si podložku, zakalibruješ, zajezdíš, napájení, tady vidíš, jak to máš nabitý, můžeš si nastavit indikace, ty indikace ti potom budou probíhat tady na myšce a tady na pásku, můžeš si samozřejmě i ty indikace vypnout. Jo, ale je to ve já mám docela rád. A samozřejmě aktualizace firmwareu nebudeme teďka vyhledávat, měli bychom to mít aktuálně a zaktualizovaný. Fajn. Falchion. Uh, ok, tak ještě. <laughs> to je vždycky takový překvápka, víš co, Asus uh, zrušit tak jsme na falčionu a co tady vlastně mám? Na kteroukoliv klávesnici, si mu, na kteroukoliv klávesu, pardon, si můžu nabindovat absolutně cokoliv. Můžu si deaktivovat alt tab, ve Windowsech přehození okna, můžu si deaktivovat alt F4, zavření aplikace. Můžu si nastavit slide panel, ten je tady na té, to jsme si ukazovali už, to víme, kde to je, a můžu si samozřejmě nastavit, co bude dělat na kliknutí v horní části, kliknutí uprostřed, kliknutí v dolní části a na potažení. Což je podle mě jako docela dobrý randál, protože jeden malý pásek mi nabídne strašně moc možností. To je OK, to je výborný, to je příjemný a myslím si, že je to užitečný. Můžu si nastavit osvětlení, takže dejme si statický plesk mám statické osvětlení. Můžu si nastavit, jak intenzivní to osvětlení bude, 25%, ale nemůžu si nastavit třeba 15%. Můžu si doslova do písmene nastavit 0, 25, 50, 75 a 100%. Jo? Potom zase v Aurora Creatoru už můžu jet po přesných procentech. A ještě potom zase máme aktualizace, ale jak jsem říkal, není potřeba je vyhledávat, protože co? Protože už to máme aktualizovaný. Hvězdná noc, je škoda, že já si přímo tady v, a v Armory Creator nemůžu nastavit podsvícení jednotlivých kláves. Na to už musím do Aura Creatoru. Armory Creator, Aura Creator. Proč? Mě by strašně zajímalo, proč to má Asus takhle překombinovaný a překomplikovaný. Poslední zařízení, který tady máme, je Scope, který chci nastavit. Přihlašte se, nebudu se teď přihlašovat k účtu. Před provedením změn zkontrolujte, zda je zařízení v tělem stavu. Teď už je, se super. Takže to připichneme taky k USB. To bude mnohem jednodušší, než tady řešit, že se mu něco nelíbí. Zpátky na. A scope dvojku. Toto je to, co se mi na této ořezovce strašně líbí. Odsazení těch jednotlivých kláves. Fantazie. RGB indicator. Synchronizace s osvětlením klávesnice, režim baterie. Super. Výborný. Multifunkční kolečko, hlasitost systému, mediální stopa, nastavení jasu klávesnice a přizpůsobení. Všecko si můžu nastavit, jak já chci. I tady na to multimediální kolečko, což je tahle ta záležitost s přepínáním funkcí. OK si můžu přesně nastavit, co já chci, jak mi to vyhovuje a co to má dělat a nemá dělat. Paráda. Nastavení jasu klávesnice, lup, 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 zapnout, vypnout, OK? Napájení, tady by se měli vidět, jo, nastavili jsme si indikaci baterie, takže tady vidíme, při jakých levelech mi nabídne jaký osvětlení. A to jsme v RGB indikátoru, osvětlení nechci barevný cyklus, chci statický. A teď tady už můžu jet do podrobna. Ano, pokud bude jas letky nastaven na 100%, baterie se bude vybíjet rychleji. To je celkem, bych řekl, neočekávaný. Teď to mám nastavený na kolečku na nastavení jasu, ale neprobíhá mi synchronizace v softwaru. To znamená, že pokud já to nastavím takhle, Chápeme se. Já vám to ukážu. Neprobíhá mi synchronizace. Já to teďkom vytáhnu úplně na max. Což není úplně žádný zázrak, ale ono to stačí. Tady mě neproběhla synchronizace. Teď si kliknu. Teď jsem zpátky na 50%. Můžu vidět proč? To jsou takové jako malé drobnosti, u kterých bych očekával, že budou, budou logicky fungovat. Ne, nebudou. Zkusíme se podívat, jak tuhle klávesnici zvládneme nastavit. Já v tom tak strašně nerad dělám. A zase aktualizace. Aura Creator mně přijde docela nepohodlný. Dostupná zařízení. My chceme. Tak. Boží. Fajn. Teď si už můžu vybírat kompletně po klávesách. Nastavíme teda vrstvu. Tomu dáme statický a bílý. OK. Další si tady vybereme. Tak, tak, tak. Plop, plop, plop nastavit vrstvu, tomu dáme taky statický, prostě to necháme červený, uložit, použít. A já bych tomu dal oranžový, je mě příjemnější barva trochu. Tak. A na F -kový a horní klávesy dáme červený. Nastavit vrstvu, tam dáme červenou, OK, pěkně. V tuhle chvíli já mám nastavený nějaký základní prosvícení plus indikaci stavu nabití. Za mě by to mělo být dobrý, v pohodě, OK, odpojím, pěkně, vidím modrou, parádička, ale už si nereguluju, Jo, reguluju si hlasitost systému, cajk. Tady mám multimédia, neřeším. Tady mám světlo. Neudělám nic. Tako podle mě od Asusu není úplně OK přímo v Armory Crate, když zavřu Aura Creator, tak to projde. To je takový trošičku blbý od nich, no. Chtělo by to ještě pár vychytávek, protože tady si to můžu nastavit a promítá se mi to do celého toho fungování té klávesnice, i když jsem nastavený v Aura Creatoru. OK. Vypneme Aura Creator. Hela, Vypneme a zapneme klávesnici, ale s tím, že ji teďka připojíme k Macu. jestli si zapamatuje nastavení No. Nope. Jo, takže aby si měl to svý kustom nastavení, tak musíš být připojený k PC a musíš mít aktivní software od Asusu. Mohl bych vědět, proč? Já jsem možná zbytečně jako zbytečný hnídopich, ale já teď budu zlej. Já teď budu strašně zlej na Asus. Corsair s tím nemá problém. Mimo toho, že Corsair má teda funkční software pro Maca, tak ti dovolí fungovat bez softwaru. Na custom kompletně. Všechno si uloží na desku. Proč? Proč dasovat tolik houk? Ale já to netuším. Takže pokud chci mít některý, řekněme, nastavení funkční v rámci ovládání z klávesnice, musím být v takovém tom stoku, nemůžu být v tom kustomu. Já se přiznám, že třeba toto mě u té klávesnice strašně mrzí a trápí. Já bych obrovsky ocenil, kdyby šlo aspoň něco aspoň s něčím bych nějak mohl být v úplným kustomu. Ale já nemůžu. Takže zpátky na píšičko Armory Crate a pokusíme se podívat, co se z toho dá vybagrovat po dobrém. Bez rozčilování se? No dobře, nice. Jaký podsvícení si tady vyhrabu, abych byl spokojený? Aby se mě to uložilo a aby mě to fungovalo i na meku. A abych neměli jenom jednobarevný podsvícení. Ježiši Kriste, hni se. minutes later. Super. Osvětlení. Plesk Aura Sync. A pokud nemáš, oh, zkusme No, no, neskusíme, ty <laughs> Ach jo, ach jo, no, prostě neskusíme. Neskusíme. Protože třeba u myšky, pod sem, čakram, já mám osvětlení oddíl. Tady ho nemám. Jo, tady nemám. Na. Strix Scope 2 nemám osvětlení od Když to u myšky mám osvětlení od a já si můžu upravit, jak která část bude svítit. Proč něco podobného nemám na klávesnici? Zase, když vytáhnu dongle, počkat, zatím klávesnice svítí, už ne, Zkusme to. Já jsem hrozný hnídopich v tomhle. Já to vím. Já to vím. Boom. To je, to je věc, která jako trošičku zamrzí, no, že se bez toho Asus softwaru neobejdeš a tím pádem, to slovo proto, si tuhletu, myš, tuhletu klávesnici nekoupíš k Macu. Jenom z tohohle důvodu. Jinak ta klávesnice je fantastická. Velká výdržná, na jedno nabití. Funkční. Příjemná. Ale pár dodělávek by ji neuškodilo. Tohle toto má hrozně jednoduchý nastavení. to hrozně jednoduchá klávesnice. A absolutně s tím počítáš. Že u takovéhle ořezovky základně gamerské nebude nic extra. Ale speciálně u toho skoupu dvojky já bych fakt očekával, fakt bych to očekával, že mi nabídnou něco trošičku víc. No, takže si tady můžu nahoukat. Já bych to řekl takhle. Mě, mě tahle ta klávesnice neskutečně baví. Fakt mě baví a fakt se mi líbí ale ten vynechaný potenciál je tam, tam je obrovský gap v tom, co by ta klávesnice mohla dokázat a v tom, co v rámci customizace dokáže. Tam je velikánský gap, obrovský, obrovský gap, který mě, který mě štve vyloženě. Tady bez externího softwaru není problém. Je to prostě uložený na desce. Tady je problém. A já se ptám, proč? Já bych to chtěl strašně vědět. Hrozně bych to chtěl vědět. Toto je, toto je věc, kde Asus plave. A upřímně zamrzí to. U něčeho takového mě to neštve. Tady si potřebuji nastavit makra, přiřadit klávesy, a jim mi to jedno, frčím. U něčeho takového tuplem za ty prachy. A mě to fakt dokáže naštvat. Sorry, sorry z Asusu. Jsem upřímnej nemám důvod někomu mazat med kolem huby a bych jsem z té klávesnice fakt nadšenej funkčně, jak mi funguje, jak se mi na ní píše, jak dlouho vydrží baterka, co všecko umí, tak z ní nejsem nadšený tady z té stránky kustomizace. To je všechno. K mýmu vyjádření, k mýmu testování, to je všechno. Kdyby fakt ta klávesnice měla nastavení toho oddělení, tak jak má myška, Jo, funkční klávesy, normální klávesy, speciální klávesy. Čau! Tři oddělení, u kterých si nastavíš každou barvu jinak, tak to stačí v rámci té základní kostomizace k uspokojení toho náročnějšího milovníka barviček a ledek. No to stačí. Nope, tak nope. Tak co dál? Přijďte za náma live na Twitch, na stream, pokecat budu za to obrovský moc ráda. Uvítáme vás tady na YouTube, budete odběr, like, sdílejte tohleto video, taky za to budu mega happy a čekněte mi kofi. Za to zklamání si zasloužím aspoň. Aspoň plnou náruč káviček. Mějte se, užívejte si život, rozmazlujte se, buďte v pohodě a berte všechno stojicky. Čus. <laughs> Ah! <laughs>